Dobrý den, mé jméno je Jiří Viktorin, jsem ze společnosti ROECS a rád bych vás pozval na školení VRLS produktů, které se v našem školícím středisku nabízí. VRLS Automation a VRLS Operations. VRLS Automation slouží k automatizaci nejenom virtuálního prostředí, ale veškerých IT procesů u vás ve firmě. A VRLS Operations slouží k lepšímu monitoringu a sofistikovanějšímu monitoringu nejenom virtuálního prostředí, ale kompletně celé infrastruktury. Tady nová verze těchto z těch produktů je zaměřena na cloudy, na kontejnery a taky na nové verze ostatních produktů, se kterými tady tohle souvisí. Těším se na viděnou s vámi na některém z těch školení.